Mladé fotbalové naděje z FK Litoměřicko mají za sebou letní soustředění. Fotbalisté narození většinou v roce 2011 se potkávali necelý týden a trénovali hlavně týmovou hru a spolupráci. Došlo ale i na jeden prázdninový výlet a na trénink ve speciálních skákacích botách. Fotbalistům určitě to může dát nějakou kondičku. Zlepšej si tím svoji kondici a celkově dech, vdýchají toho víc a hlavně nenamáhají na těchto botách kolena, protože jsou to odpružené boty, které prostě jsou takové jako pro ty kolena jsou jako pohodlnější, nejsou v nich takové nárazy, jako když třeba normálně běhají. Celé soustředění zakončil zápas litoměřických fotbalistů s kolegy z Lovosic, na kterém se ukázalo, že o hvězdnou budoucnost se FK Litoměřicko rozhodně bát nemusí. Kluci jsou totiž vážně dobří. A soustředění bylo perfektní. Kluci neskutečně makali, všichni byli hvězdy, všichni si zasloužili odměny. Jsme strašně moc spokojení s tím, jak se dokázali posunout za ten rok. Je to paráda. Že soustředění nebylo rozhodně jen o cíleném zabíjení nudy a trávení volného času, ukázal závěrečný zápas s Lovosicemi. Hráči na něm perfektně uplatnili všechno, co se na něj během týdne naučili. Na tom zápase to z toho máme největší radost, protože to, co jsme dělali v tréninku, přenesli do toho zápasu a kluci, kteří prostě nebyli zvyklí na rozehru, na trojúhelníky, dá to do šířky, dá to po léně, tak to v tom zápase předváděli úplně parádně a na to, že celý zápas prošel, balón klouzal, bylo to mokrý, těžké podmínky, tak úplně nádherně splňovali to, co jsme po nich jako trenéři celý soustředění chtěli. Na mladé fotbalisty teď čeká událostmi nabitý podzim. Od září začnou hrát krajskou soutěž a v plánu jsou také dva větší turnaje.